Tak točím, jo? No. Rudluj. Jeď, vole. To se spraví, vole. To udržíš, vole. Jeď, makej. Jo, perfekt. Hezky. Jo. Pěkně. Makej, Magnus. Tírku, tak. A mrdni do... Mrdni tam. Pěkně. Jeď. Suše, no. To bylo keců. Pěkně. Ne, hezky. No tak zabojovat se musí. Čekal na mě, viď, vole. S přelezem. Hezky.